Ty vole, tohle je stejně nejlepší bagrista na světě, ty vole. Ten má diplomy, prostě. Já nemám diplomy. Hele, a tohle teda, tady bude ten, ten potok, nebo co to děláš tady vlastně? Tady bude metuje. Aha. Děláme náhon a ten dělá elektrárnu vodní, víš, to nikdo neví. Fakt? Právě praktika, že jí to dává do těch desek, ale my uděláme vodní elektrárnu. Ty vole, a tohle řekl prostě inženýr se s tyhle ty věci. Jo, já to musím toho kluku i natočit, ty vole. On miluje ty bagry. Jo, hele, my jsme byli v tom parku, jak se to jmenovalo, já si nespomenu. A tam měli takovýhle dva, a to normálně si tam mohl bagrovat, ty jo, super bylo, fakt. Tak tebe se čekal, jak je to hluboko, víš, jako, co tady je, no, tak jsem to kopl, tady je to dost hluboko, takže víš. A jak hluboko to máš dělat? 30, no, a já si tady udělám větší díru a tam je tam to zkrátilo. Jo, vidím. Tak to je pecka. Tak nám ještě něco nahráb. Ať vám co doma ukázat. Tak si říkáš, ten to tamto dobrý? Hele, ale u té práce nevykecávej, zbytečně větráš hubu. Ty vole. No, už zase kecá. A na milimetr. To je paliva, ty vole. To je paliva. Tak, zamáme ještě domů rodičům. Super. A bavilo ho to? Ale on, tak to asi neuště. No ty. Jo, to světlo jsem přivezl. A jo, že to máme, to teďka na tom tady pracuje Zinda. Jo, to už na tom pracujete, ne? Hele, až je malý nákladňáček, jsi nechtěl půjčit, jako? Dobrý. Abych to zrovna nakládal a odvážil, ty ve. Tohle je práce na hovno, když tady už dáš kupu. Ale my si balej. Jo, jo, jo. Tam no tak až narazíš na ten poklad, tak nám zavolej teda. To se právě dal Zdenka. No určitě bude, já. Já říkám, Zdeno, kolik se dává náchod poklad jako nálezné? Ale nikomu nic neříkej, okamžitě mě volej.